dobré odpoledne. Zdravím vás z One AV studia na Harfě na druhé virtuální konferenci na téma Výuka na dálku. Poslední tři týdny, můžeme říct, je překotné období. Ve školách jak bysmet. Když použiju na druhou stranu, a pomůžu si z biologie jako vyučený biolog, že můžu říct, že školy udělaly za poslední tři týdny ohromný evoluční skok vpřed. A my z toho máme ohromnou radost, protože evoluce je vždycky spojená s přizpůsobením, využití situace, která vznikne, a tohle období takové je. A já jsem hrozně rád, že můžeme a máme možnost i tady na virtuální konferenci sdílet ty správné pozitivní cesty, které můžou inspirovat vás v tom, abyste došli k úspěchu a využili výuku na dálku. Naše virtuální konference bude stejně navazuje na tu předchozí. Začneme, ohledneme se krátce za minulou konferencí, odpovíme na otázky, které jste kladli v průběhu první konference. Využívám všechny připojené účastníky na dálku, aby se a mají možnost se v průběhu konference zapojit do naší konference. To znamená, určitě se ptejte jednotlivých hostů. Na některé otázky odpovíme, pokud neodpovíme, tak na další konferenci odpovíme nebo odpovíme přímo vám. Určitě budou zajímavé dva příklady z praxe, z malé a velké školy, jak tam přistoupili k výuce na dálku, a věřím, že příspěvky budou zajímavé. Podíváme se na jednoduché praktické nástroje, jako je smart výukový software, a pak na obsah, ať už je to nám známá včelka nebo obsah pro výuku matematiky na středních školách. Věřím, že stejně jako první konference bude pro vás zajímavá, a můžeme se vrhnout rovnou do první části, to je ohlednutí za minulou konferencí. Tady kolegové z nakladatelství Fraus mluvili o tom, jak v dnešní době je hojně využívaný, ať už je to jejich Fraus, škola s nadhledem, hybridní učebnice. Jenom ukazujeme znovu odkazy, které můžete využít pro to, abyste zapojili a využili správně výuku na dálku. Zabývali jsme se i Microsoftem a využití Teams na dálku. Tady kolegové ukazovali a mluvili o tom, jak Teams využít, jeden z hlavních nástrojů komunikace ve školách, které využívají Microsoft. Takže tady ukazujeme i odkaz. A všechny odkazy najdou účastníci, stejně jako té první, tak i této konference, najdou na portále ve škole, v článcích, najdou veškeré odkazy a odpovědi na dotazy, které tady zazní. Tolik k minulé konferenci. Podíváme se na otázky a odpovědi, které společně s naším partnerem společností Computer Help jsme získali, a chceme na ně jednoduše odpovědět. Obsáhlejší odpovědi najdou jednotliví tazatele napřímo. Tak, je Office 365 i pro soukromou školu? Ano, jednoznačně tady, pokud splní kategorii, že je tam každodenní výuka, může využít Office 365 zdarma i soukromá škola. Potřebují Microsoft Office i rodiče? Rozhodně tady vám můžu vás uklidnit, tady rodiče Microsoft Office nepotřebují. Pokud škola využívá Office 365, tak má možnost i pro žáky. Rodiče to nepotřebují, takže tam je dostatečná kapacita na to, aby žáci využívali Microsoft také. Tak, co tam máme? Další otázka. Kde je možné získat odbornou pomoc s Teams? Obecně můžeme říct o jakéhokoliv partnera Microsoftu, protože tato otázka tam byla ještě pod dotaz, že není možné se dovolat na helpline o společnosti Microsoft. Například, s kterou my spolupracujeme, s partnerem společnosti Microsoft, to je Computer Help, to znamená, pokud, a máme s ním jenom dobré zkušenosti v dnešní době, to znamená, pokud máte problémy, obraťte se na nás, na mé kolegy, nebo přímo na společnosti Computer Help, ta vám rozhodně pomůže. To znamená, stejně jak odpovídáme na otázky z minulé konference, budeme odpovídat v průběhu i na vaše dotazy, to znamená, které zazní dnes,
a případně na další konferenci, kterou plánujeme po Velikonocích. Já bych rád teďka, než se doufám, že se nám podaří spojení a věřím, že ano, na Moravu, a rád bych uvedl, že tato konference by měla být o inspiraci, o tom, jakou cestu si vybrat. Já začneme, jak tomu přistoupili na Moravě v základních školách ve Střílkách, kde máme tady příklad malé školy, která věřím, a v tom je to inspirativní, do výuky na dálku vstoupila úspěšně a už se jí to tam daří. Máme spojení s paní ředitelkou. Dobrý den, paní ředitelko. Tak, teď nemáme zvuk. Tak poprosíme paní ředitelku, aby se vypla zvuk. Zapla zvuk. Tak, paní ředitelko, můžete si zapnout zvuk, prosím, aby jsme vás slyšeli. Nějak se to zatím nedaří. Zatím vás neslyšíme. Tak paní ředitelko, můžete zkusit odpojit sluchátka úplně a Tak zatím se nám nedaří. Tak pokud ne, tak pokusíme se navázat spojení s paní ředitelkou ze Střílek v nejbližší době. My tady máme ale ve studiu připraven druhého hosta, tak já bych využil toho, že se nám nepodařilo teďka spojit s Moravou, a využijem toho, že máme tady na Harfě v One AV studiu dalšího hosta, což je paní magistra Erbeková. Dobrý den, paní ředitelko, zdravím vás. Dobrý den. Tak to je druhý inspirativní příběh, tentokrát ze školy Veliké, to znamená, kolik jenom aktuálně máte žáků, jenom pro naši představu. Tak já bych nejdříve vás chtěla všechny pozdravit a strašně mě potěšilo, že se vlastně nám nepodařilo spojení, protože myslím, že to ukázalo to, v čem každý den všichni jsme. Protože my už teď také se po dobu, co je zavřené školy, snažíme neustále pracovat home office a dělat porady. A tohle se nám pořád stává. Tak jsme rádi, že to patří prostě do online světa, že se to může stát. Takže zdravím paní kolegyně a doufám, že se to podaří napojit spojení a můžeme pokračovat. Já bych teda uvedla, jak velká škola jsme, ano. Abychom se bavili o tom, o jaký počet žáků a tříd jde, když nastavujeme nějakou strukturu a organizaci v naší škole. My máme téměř 750 žáků v 32 třídách a to už je velký kolos s téměř 60 učitelů a toto všechno zorganizovat prostě už něco stojí a na dálku je to mnohem složitější. A my jsme, když se zavřeli školy, tak my jsme do toho home office šli všichni, i jako učitelé, takže i pro nás je to vlastně úplně novinka snažit se všechno vymýšlet na dálku. A já jsem sem asi přišla s tou myšlenkou, jak jsme to vlastně udělali. Přesně tak. Tady je hlavní ambice se podělit o ten příběh, kdybyste měla krátce říct o tom, jak jste vlastně k té výuce na dálku přistoupili, protože to přišlo ze dne na den. Jste velká škola, hodně učitelů, hodně žáků. Tak v čem by ta cesta mohla pomoci ostatním kolegům? Tak my asi shodně jako mnoho škol v České republice pracujeme v prostředí bakaláři, kde máme třídní knihy, kde máme komunikaci s rodiči nastavenou vlastně už od první třídy. To znamená, že pro nás bylo relativně docela jednoduché hned na tom začátku
říct si, můžeme komunikovat se všemi, s dětmi, s rodiči a nemusíme vymýšlet, jak s nimi komunikovat. Takže to prostředí bakaláře pro tu komunikaci určitě super. My jsme na tom začátku si řekli fajn, třídní učitelé, spojte se s rodiči, učitelé všichni, spojte se s nimi, buďte v kontaktu s rodiči a začněte vlastně pomalu učit a dávat úkoly. To jsme udělali první týden. A jak to dopadlo? Protože no, právě, zní to, že jste dala učitelům volnost, jako spousta vašich kolegů. Jak to vlastně dopadlo? Ona ta volnost dopadlo? Vlastně přišla sama, protože když do třídní knihy napíšete, že je zavřeno z důvodu pandemie v České republice, tak přestanou fungovat třídnice, přestane fungovat vlastně celý ten rozvrh, podle kterého jsme zvyklí pracovat. Takže po tom týdnu se stalo to, že jsme dostali zpětné vazby od učitelů, jak jako učitelé, tak i naši učitelé jsou rodiče, takže i z té strany rodičovské a říkají pozor, zadáváme to každý způsobem, že třeba řekneme do zítřka, do večera, ať je zadaný úkol, do pátku a ty děti se v tom vlastně nemůžou vyznat. Ano. Tak jsme si řekli, tudy cesta nevede, musíme něco udělat a hned v pátek odpoledne jsme teda zasedli v tom širším týmu našeho vedení. Přes víkend jsme se zamysleli a prostě do pondělka jsme přestavili rozvrhy, protože jsme si řekli, je to známé prostředí a toto prostředí nám může pomoct udržet nějakou strukturu a organizaci práce, jak pro učitele, pro děti a budeme v tom mít nějakou předvídatelnost a je to prostředí, které známe. No, to je možná ta ukázka, kterou bychom teď možná chtěli nazdílet i s váma. Přesně tak, zaujalo mě, předělali jste rozvrh. Tak jestli k tomu můžete říct, já mám jenom ukázku tady připravenou, jak vypadal vlastně před zavřením škol rozvrh 9B v tomhle případě. Tak my jsme se na to podívali z pohledu, že rozvrh deváťáků je dneska prostě rozvrh, který začne v 8 a končí mnohokrát i ve 4 odpoledne. A že překlopit to jenom do online výuky, aby se děti sedly před počítače a seděli 8 hodin denně před počítačima, je nesmysl. To nás nějak tak jako napadlo. Takže jsme si říkali, potřebujeme tam dostat těch hodin o něco míň. I pan ministr pak říkal, nezahlcujte ty děti, mějte míň hodin, ale jak je dát do té organizace. A to teda musím říct, že v tuhle tu chvíli obdivuju svoji kolegyni, která právě dělá ty rozvrhy. Já jsem ten, co možná jenom přemýšlí o některých věcech, ale pak tu práci oddře. Ta moje paní kolegyně zástupkyně asi tak jako v mnoha jiných školách. No. A vlastně přes víkend jsme teda osekali ten rozvrh na v podstatě třetinovou nebo poloviční velikost. To znamená, takhle vypadá dnešní rozvrh 9B? Ano, vypadá takhle rozvrh, který nám dává jasnou představu o tom, kdy je vlastně k dispozici učitel, kdy je k dispozici dítě, kdy je tam vlastně ten prostor pro to potkávání, anebo i prostor, kdy vlastně mám být připraven na tu výuku, kdy dostanu úkol a na kdy ho zase mám třeba odevzdat, i když se jedná třeba o ten písemný úkol. A to je, myslím, ukázka toho rozvrhu. Mm-hmm. Vím, že ty roušky jsou dneska velmi komplikované teda pro studium. Rozumím. Osekali jste rozvrh. Jak se na to dívali učitelé? Protože omezit dneska množství probrané látky, výuky, jako je docela velký oříšek, tak jak jste to zvládli, nebo jak jste daleko? Myslím si, že jsme to zvládli tím, že jsme vlastně změnili ty počty hodin a dali to vlastně do tomu jako jednotnou kulturu, jednotnou organizaci v celé škole. Ale samozřejmě je to složité. To přemýšlení o tom, co je vlastně nejdůležitější, jak to udělat v té cestě na dálku, je prostě jiné, než sedět v té třídě. Je to prostě jiné a na téhle cestě pořád jsme a nebudu říkat, že už nám to všechno funguje. No. Rozumím, jasně, taky nemá smysl si malovat něco na růžovo, je to dlouhá cesta, ale tohle je, myslím, první krok. Prostě máme omezené množství času a musíme něco vybrat. Tak a jestli to můžu k tomu jenom přidat, ano. Že tím, že jsme omezili ten rozvrh, tak se zároveň stane to, že se vlastně otevře ta třídní kniha a zase se tam otevře to prostředí, kam lze zadávat domácí úkoly a je to tak, že vám to nezapadá do běžné pošty a to podle mě hrozně moc vlastně pomohlo, zejména v těch třídách, kde už je více učitelů. Na prvním stupni, kde je jedna paní učitelka, případně dvě, tam to jde docela jednoduše organizovat z toho pohledu třídní učitel ví, co se mu tam děje a organizujete. Na tom druhém stupni, kde se střídáme, nebo kde i učitelé mají třeba 150 žáků ve více třídách, tak to, aby jim chodilo ty úkoly do jednoho místa, do jednoho prostředí, si myslím, že je dneska hrozně důležité. A tato úprava tohle umožňuje. Mm-hmm. Pojďme si říct vlastně, jak co dneska využíváte za nástroje ve vzdálené výuce.
Tak, zmínila jsem bakaláře, to jsou ty, co nám držejí tu strukturu, je to to známé prostředí, ale rozhodně to nestačí, protože tam můžeme vlastně komunikovat jenom s tím zadáním, úkol, odešleme třeba odkaz na nějaké online aplikace a podobně, přidáme tam nějaký odkaz na video, třeba výuku, ale my už teda asi tak od září máme Office 365 a pracujeme v tom jako učitelé, takže pro nás vlastně bylo relativně možné, nebo my jsme se přesunuli třeba i do prostředí těch online setkávání a tohle vidíme, že je to prostředí, kam se posuneme i s těma dětmi. Na druhém stupni už jsme se tam posunuli, to znamená, máme tam to virtuální prostředí pro to potkávání, protože ty děti měly školní e-mailové adresy a na první stupeň teď postupujeme. Takže včera jsme rozdali 5. třídy, myslím, že v pondělí rozdáme 4. třídy a takhle půjdeme níž, abychom se dostali do té situace, že můžeme pracovat v tom naším školním prostředí, které máme na té naší doméně. Zaujaly mě mobily, to znamená, zapojujete, využíváte, nevyužíváte a tady ve vašem případě, jo, takže krátký komentář, jestli můžete. Já jsem slyšela hodně o výuce a možná o mobilech jsme se bavili vždycky, když ještě nebyla výuka na dálku, jako něco, co vlastně vadí. A teď si myslím, že se ukazuje, že to je prostě nástroj, který každý máme, každý ho používáme, jenom to má nějaké omezené možnosti, ale v určitou chvíli je to nejjednodušší, nejrychlejší, dá se s tím pracovat. Takže zejména u dětí, které se třeba nachází v situaci, kdy třeba je složité se připojit, nebo nemají to zařízení, nebo nemají ty kompetence, aby vůbec třeba pracovali, takže tam si myslím, že je hrozně důležité, aby s nima byl vlastně ten individuální kontakt a pracovali jsme s nima. Stejně tak u těch menších dětí ty okamžitě založili nějaké WhatsApp skupiny třídní a v době, kdy ještě nám třeba nefungují ty Teamsy, nefunguje nám to online prostředí, tak oni si tam nahrávají, čtou společně a podobně. A myslím si, že všechno má svoje místo a každý ten nástroj je určitě důležitý pro to, abychom mohli to rozjet prostě na dálku. Zajímavá inspirace každopádně. Tak já tady mám jenom zpětnou vazbu od vašich učitelů, jestli můžete krátce popsat, o čem to je vlastně. Co to vlastně znamená? My jsme si říkali, že tím, že budeme pracovat na dálku, o sobě potřebujeme vědět, takže naši učitelé vlastně dělají takové týdenní pracovní reporty a dávají do toho vždycky to, co se v tom týdnu stane a právě ty informace, které jsou pro nás hrozně důležité pro to plánování té další práce. Takže jeden kolega píšel, po tom prvním týdnu píše, zvládneme to, začíná si to sedat, to bylo, když jsme zavedli ty rozvrhy, už si to téměř sedlo a dneska máme ten čtvrtý týden, takže čekám tu zprávu. A já jsem ji teda před minutou asi dostala, co jsem tady čekala ve studiu a tam bylo napsáno, stále se máme co učit. A to si myslím, že je možná ten úplně významný bod toho, co tahle doba znamená pro všechny z nás. To není jenom o učení dětí, to je o učení učitelů opravdu obrovským. To znamená, teďka jako musíme se hodně učit, to znamená přístup i vás a vašeho pedagogického sboru k učení, protože skutečně se musíme spoustu věcí dneska naučit jako a učit jinak. Stále se učíme a opravdu ve velkém stylu. Takže kromě toho, že děláme neustále nějaké svoje vlastní porady, děláme si i svoje interní webináře, tak hrozně čerpáme z materiálu, které už dneska jsou leckde. A já se přiznám, že taky nemám čas třeba být na webináři, který začíná v 1 odpoledne, ale to, že jsou nahrané, je pak super. Takže já jsem včera si zrovna pustila váš webinář, který byl o tom praktické zkušenosti z výuky na dálku a přišlo mi to hrozně zajímavé, zejména proto, že tam vlastně lidi, kteří jsou z biznisu a umějí řídit třeba tu práci toho efektivního home officeu, mluví o tom, jak by se to dalo implementovat i do toho prostředí těch škol a já myslím, že tohle je teď naše cesta, abychom se naučili v tom podstatě jako fungovat v tom online světě. Děkuji paní ředitelko za příspěvek. Já se zeptám, jestli má někdo dotazy ještě další z našich posluchačů. Tak zatím tam není žádný dotaz. Každopádně, když vás někdo se bude chtít zeptat, tak vám budeme tlumočit vaše otázky. Děkuji moc, paní ředitelko. Já také děkuji za pozvání a nashledanou a přeju hodně sil všem, ať jste v pozicích dítě, učitel nebo rodič. Děkujeme moc. Než věřím, že se nám podařilo propojit s paní ředitelkou na Moravu, já bych rád teďka vlastně zjistil, jaká je nálada u vás, kteří jste připojeni vzdáleně. To znamená, posíláme vám vzdálenou anketu, na kterou budeme rádi, když odpovíte a v průběhu dnešní konference nebo na jejím konci uvidíme,
Jak jste vlastně na tom v porovnání tady konkrétně se základní školou z Mnichovic? Díky, že se zapojíte. Ještě nemáme s paní kontakt, tak to zkusíme každopádně později. Halo, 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 slyšíme se. Tak, halo? Už zřejmě slyšíme. Slyšíme tak... se. Ano. Slyšíme se. Paní... Ano, dobrý den. Dobrý den, paní ředitelko. Dobrý den, slyšíme se. Ano, ano, slyšíme se. Ano. Ano, super. Bezva, takže my jsme odstranili nedostatky tady, takže zdravím všechny do Prahy, od nás jižní Moravy tady. Tak. Slyšíme se? Ano, slyšíme se, bezvadný. Minimálně já vás tady slyším. Paní ředitelko, já vás poprosím, základní škola Střílky, malá škola, jenom kolik žáků, kolik tříd? My jsme malá škola, máme jenom 7 tříd, 84 žáků na denním studiu a 12 na domácím vzdělávání, 30 dětí ve školce. A podařilo se nám v tuto chvíli, učíme všechny ročníky od 1. do 9. online, máme připojených z těch 84 dětí asi 79 z prvního stupně všechny děti a nám se tedy povedlo učit online i prvňáčky, druháčky a je to opravdu neskutečná věc, protože nás to velice baví. Paní ředitelko, učíme každý den. No, to zní ano? Úžasně. Každopádně podělte se s náma s tou vaší cestou, kterou jste nastoupili, protože takhle to zní úžasně. Hmm. Tak jak jste to dokázali? Máme za sebou 3 týdny a u vás ve velkém probíhá výuka na dálku digitálně. Tak. Ano, jasně, ta cesta byla docela náročná. První 3 dny jsme si říkali, dobře, zadáme nějaké testy, ale po těch 3 dnech jsme vyhodnotili, že ty naši žáci budou asi doma delší dobu, než jenom 14 dní, kdyby si vystačili s těmi listy. Takže jsme si říkali, tak co teď dál? Určitě jsme chtěli využít nabídky Frauze a koupili jsme interaktivní učebnice od 1. do 9. třídy do všech předmětů, včetně hudebek, s tím, že tedy interaktivita super, bude to fajn. Ale pořád jsme končili u toho, že budou muset učit rodiče. A rodiče vlastně přebírají zodpovědnost za nás, za pedagogy a mají být těmi průvodci vzdělávání. Ale nejsou to metodici, nejsou vyučení, nejsou vyučení, nejsou vzdělaní, nemají žádné vysokoškolské vzdělání, aby to uměli metodicky správně pojmout. Takže začala taková těžká rozhodovací chvíle, jakou cestu se vydáme. A nakonec na bouřlivé poradě jsem já rozhodla, že půjdeme tedy Teamsy, že budeme vzdělávat nebo online vyučovat přes Teamsy a budeme podpořeni interaktivními učebnicemi. Hned se zeptám, co na to učitelský sbor? Rozhodla jste, že budeme přes Teamsy? Jak se to podařilo? Zvládnout. Bylo to náročné, protože druhý stupeň už tým si dělal a dělali docela dost, téměř všichni pedagogové, ale první stupeň zkušenost neměl. Takže ve chvíli, kdy jsme se rozhodli, že ty tým si využijeme, tak jsme museli obvolávat všechny rodiče prvního stupně a sdělovat jim naši vizi, naši myšlení, což bylo náročné a 2 dny jsme skutečně nic jiného nedělali, než vysvětlovali, že nešlo o to založit těm rodičům účty přes Teamsy u Microsoftu, ale šlo taky o to, aby si stáhli flexibooksy, že čtečky a ty žádané učebnice. Takže ono to bylo, těch prvních 5 dní bylo velmi náročné. A jsme to spustili v pondělí. To znamená, slyšíme se? Ano, to znamená, začali jste komunikovat i s rodiči? A všechny jste volali, nenechali jste to na e-mail, ale všechny jste obvolali. Napadá mě další možná překážka, kterou jste zřejmě zvládli, a to je, slyšíme ze škol, všichni žáci doma nemají jako tablety, nemají počítače a podobně. Ano, to byla další věc. Když jsme obvolávali ty rodiče, tak jsme se všech ptali, jestli mají počítač a jestli nechtějí půjčit. My jsme se rozhodli už vlastně na té poradě, sice to byly taková rozhodnutí z minuty na minutu, že půjčíme, zapůjčíme stroje, máme jich dost, takže proč ne?
a rychle jsme si stáhli nějakou smlouvu z internetu a upravili ji k obrazu svému a na základě té smlouvy jsme vlastně půjčovali počítače. Jenom ve školství funguje inspirace, to znamená, jste, paní ředitelko, ochotná případně sdílet takovouhle jednoduchý vzor smlouvy, jako pro inspiraci teďka s náma, to znamená, my to dáme pro ostatní. Určitě, já si myslím, že ve školství si máme pomáhat a my jsme taky se inspirovali jinde, takže že bychom nemohli poskytnout to naše. Bezvadný. Rádi. To znamená jenom pro účastníky naší konference na portále Ve škole v článcích a odkaz na tuhle konferenci určitě tam najdete nejen tady jednoduchý vzor smlouvy, neděláme si teď ambici nějaký právní dokument, ale spíš inspiraci. Paní ředitelko, jenom na závěr, co byste doporučila jako vašim kolegům, aby s tím pohli o velký kus dopředu v co možná nejkratší době s výukou na dálku? Já ještě úplně na závěr bych řekla, že rodiče nám vděčně volají, že konečně děti mají zase režim, že se učí od 8 do 12, že s nimi diskutujeme úlohy, že můžeme učit látku i novou a že rodiny začínají fungovat v té naší škole, takže dopoledne se učí a odpoledne jsou se svými rodinnými příslušníky a mají svůj program. Takže já bych určitě v těch doporučeních myslete na ty rodiče, že oni to opravdu nemají lehké, ale i na ty děti. Ty děti to také nemají lehké a myslím si, že v první řadě jsou důležití teď ti žáci naši. No a doporučení nebát se toho rozhodnutí, vzít ho na svá bedra a jít do toho. Mm-hmm. Protože hůř, než vyplňovat texty, nemůžeme dopadnout, čo? Takže a určitě. Ano, paní ředitelko, mám tady jeden dotaz od našich účastníků. Kolik a jestli máte žáky ze sociálně nepodnětného prostředí? Jako asi, tak jenom jestli můžete na to odpovědět. Můžu, máme a rozhodli jsme se i tam zapůjčit oproti té smlouvě jeden počítač. Takže šli jsme do toho rizika. Jasně, rozumím. Máme další otázka. Není. To znamená, paní ředitelko, moc vám děkuju, přeju příjemný odpoledne a hezký víkend na Moravu. A já vám taky. Držte se. Naschledanou. Jo, my vám taky do Prahy, ať to zvládnete. Děkuju, naschledanou. Tak a my budeme pokračovat dál. Máme za sebou inspirace, velké školy, malé školy. Každá, jak jsem zmínil na začátku, zvolila svou cestu a teď je na nás, na všech si vybrat z nich to podstatní, které si vybereme a využijeme to pro svoji cestu. Minulou konferenci jsme bavili o robustních systémech, jako jsou bakaláři, Microsoft Office 365, Teamsy. A já bych na to rád navázal na dnešní konferenci, kdybych rád šel víc do hloubky v jednoduchých nástrojích, které může učitel využít ve výuce na dálku. Nejedná se o celý systém, ale konkrétní jeho nástroj, který může použít přímo ve výuce. Smart notebook, ten asi známe všechny, ale všichni tady, kteří jsou připojeni, nebo valná většina z nás. A já bych rád se o smart výukovém softwaru pobavil trochu víc do detailu. Konkrétní nám ho představí můj kolega Antonín Růžička z AV Media a pak praktickou aplikaci jeho online prostředí ukáže následně Nela Votápková. Ale teď bych dal slovo Tondovi Růžičkovi. Vítej, Antoníne, předávám ti slovo. Perfektní, děkuji, Jirko. Dobré odpoledne ode mě. Já bych vám chtěl představit smart výukový software. Tak, jak už Jirka naznačil, smart výukový software je jakýsi balíček jednotlivých aplikací pro moderní výuku. Tím základním kamenem je smart notebook. Smart notebook není žádná novinka, je to nástroj, který na českých školách už používáme více než 20 let. Konec konců je to i to prostředí, v kterém mám připravenou dnešní prezentaci. Kromě nějakých nástrojů, který všichni známe, to znamená pera, tvary, barvy, tam jsou i nástroje jako galerie. Galerie je naplněna tisícovkami obrázků, objektů,
3D objektů, interaktivních objektů, z kterých můžete pro svou výuku, pro tu interaktivní hodinu jednoduše využít, rovnou použít, přetáhnout a funguje. Druhou částí Smart výuky software je v tuhletu chvíli součástí toho balíčku, ale dá se pořídit i samostatně, jako pod názvem Smart Notebook Basic. A tato verze je zdarma pro všechny. Zdarma pro všechny, kteří si software stáhnou a zřídí si účet. Potom můžou tenhle smart notebook využívat přímo pro sebe a zdarma. Druhou částí je Smart Lab. Smart Lab je prostředí pro rychlou tvorbu digitálních učebních aktivit pomocí šablon. Ve Smart Notebooku najdete tady pod tou ikonkou robota a vidíte, že tam jsou různé předpřipravené šablony pro doplňování textu, různé spojování pojmů k sobě, třídění pojmů. Jsou tam i hry, které se dají hrát na tabuli, případně v týmu. A jsou tam i aktivity, které jsou označeny tady tímhletím políčkem, vyžaduje žákovské zařízení. A to jsou aktivity, které je možno využít, sdílet žákům na jejich žákovská zařízení, ať už ty žáci sedí ve třídě a mají počítače nebo tablety, anebo ty žáci sedí doma, jsou připojení přes internet a učitel jim vlastně tu aktivitu nasdílí. Mezi těmito aktivitami je právě i hlasování response, což je opravdu hlasovací, testovací nástroj, ale je to jedna z těch aktivit zabalená uvnitř toho labu. Jinak lab, Smart Lab je nástupce dříve používaného Smart Toolkitu. Ten už je teďka v tuhletu chvíli překonaný. Smart Lab na něj navazuje, technologicky to posouvá daleko dál a opravdu přináší navíc ty aktivity, které je možné sdílet na žákovská zařízení. No a poslední částí je Smart výukový software online, což je prostředí, které původně vzniklo jako cloudové úložiště pro učitele, kam si mohli učitelé ukládat svoje smart notebook soubory s myšlenkou toho, že pak na jakémkoliv počítači si můžou ten soubor otevřít a zobrazit žákům. Postupně se to rozrostlo. Rozrostlo se to z toho úložiště pro smart notebook na úložiště, kde je možné uložit i PowerPointové prezentace, PDF soubory, a navíc je tam možné ty soubory i upravovat. To znamená, nahrajete si tam a přímo tam můžete dělat změny. Důležité je určitě, že přímo z tohohle prostředí můžete zase ty aktivity, ty soubory, aktivity žákům nasdílet. Nasdílet jim je, ať už jsou doma, nebo ať jsou ve třídě. Stačí jim k tomu nějaké zařízení připojené k internetu. No a poslední novinkou, která je tam od konce loňského roku, je vytváření nových aktivit. Přímo v tom cloud prostředí je možné aktivitu vytvářet, doplnit o hlasování, doplnit o nějakou aktivitu pro žáky. Na poslední řadě musím zmínit, že tohleto prostředí je napojené jak na Microsoft, tak na Google. V tuhletu chvíli od Microsoftu tam je řízení uživatelských účtů a přihlašování uživatelů. V Google to jde ještě dál, protože je tam naplnění přímo Google Drive pro sdílení jednotlivých souborů. Celý tenhle ten balíček v tuhletu chvíli se skládá z těchto čtyřech aplikací. V tenhle ten okamžik Smart Notebook, jakožto samostatnou aplikaci pod názvem Smart Notebook Basic, může mít kdokoliv zdarma a prostředí Smart Notebook Online v tuhleto chvíli zase zdarma. Do konce školního roku platí nabídka Smart Technologies. Kdokoliv může v tuhleto chvíli Smart výukový software online si stáhnout, si zřídit účet a začít využívat, otestovat do konce školního roku zdarma. Antonine, děkuju.
Děkuji, já se podívám se, jestli se někdo chce na něco zeptat. Zatím ne, to znamená, jenom máme, navazuje na Antonína, kolegyně Nela Votápková, naše lektorka, učitelka ze základní školy v České Kamenici, a ta by nám měla ukázat praktické zkušenosti právě smart výukový softwarem online. Tak pokud se slyšíme, tak Nelo, vítej a těšíme se na tvoji inspiraci, jak využít smart výukový software online ve výuce na dálku. Dobré odpoledne, já děkuji za pozvání na dnešní konferenci. Jenom prosím o zpětnou vazbu, jestli se slyšíme. Slyšíme, Nelo. Ani nevíš, jak rád to slyším. A vidíme dokonce. Tak, dobré odpoledne ještě jednou. Já jsem ráda, že se můžu podělit také o svůj drobek zkušeností s smart výukovým softwarem online. Já plynule navážu na kolegu, který už některé záležitosti vysvětlil. A rovnou bychom se podívali na takové základní rozdělení, které je důležité pro učitele a žáka. Smart výukový software online nabízí řešení vlastně dvojího druhu, řekněme. Můžeme rozlišit, nebo můžeme situaci řešit tím způsobem, že učitel a žák, nebo žáci, budou připojeni ve stejný čas. To znamená, že učitel se po předchozí domluvě se svými studenty, žáky dohodne, řekne, ve čtvrtek v 10 hodin se společně setkáme, vyplníte mi nějakou aktivitu, já budu mít rovnou nějakou zpětnou vazbu, může jim dát rovnou třeba jedničky. S tím, že potom je potřeba, aby každé to dítě mělo samozřejmě nějaké svoje zařízení a přes stránky Hello Smart se připojilo. Každý učitel má svůj vlastní kód, své vlastní přihlášení a vypadá to potom následovně. Dítě zadá stránky hellosmart.com a přes kód k tomu učiteli se připojí. To vypadá tímhle způsobem, já se tam teď připojovat nebudu. A pak si aktivitu samozřejmě ukážeme. Druhá záležitost je, možná v té době, kdy se všichni snažíme nějakým způsobem tu distanční vzdělávání praktikovat lepší, protože učitel a žák jsou v rozdílném čase. Učitel pošle svým žákům mailem, na WhatsApp, je to jedno, odkaz k té dané aktivitě a to dítě jí vyplní kdykoliv. Jenom jde zase o vzájemnou domluvu mezi tím učitelem a žákem, že například pošle odkaz v pondělí a řekne, do konce tohoto týdne mi to vyplníte a můžete si to udělat, kdy vám vyhovuje. A na to se teď podíváme, jak to tedy vypadá. Prostředí, online prostředí jako takové, které vidí učitel, máme zde. Tady já jako učitel mám nahrané svoje aktivity. Vidíte, že se řadí podle data. Mám tady nějaké už hotové materiály, které používám běžně v průběhu roku se svými studenty. Tady pro náhled, jak už zmiňoval kolega před chvilkou, vytvořené aktivity v takzvaných labech, ale zároveň je tady třeba i PDF nahraný formát. A já jako učitel mohu tedy v tom reálném čase tu aktivitu žákům spustit, že třeba tady namátkou bych spustila aktivitu a to dítě, když se přihlásí do té třídy právě přes ten unikátní kód, tak čeká, že já mu tu aktivitu spustím. A pak to dítě ji samozřejmě dělá ve chvíli, kdy je s tím učitelem ve shodný čas. Ale pokud já potřebuji těm dětem nazdílet ten odkaz, tak potom není nic jednoduššího, než si aktivitu do toho svého prostředí smart výukového softwaru online nahrát a poté získat vlastně ten odkaz k té aktivitě. Vidíte, že se mi nabízí dvě možnosti. Já to mohu sdílet i se svými kolegy, aby mohli využít potom třeba i tu moji přípravu zase pro své studenty. Ale teď se bavíme o spolupráci učitel-žák, takže v tuto chvíli já si skopíruji vlastně odkaz pro ty děti a ten jim pošlu mailem. A pak to vypadá následovně, že se dítě k té aktivitě v podstatě přihlásí. Podmínkou je, jak už zmiňoval kolega před chvilkou, že je potřeba se nějakým způsobem s tím smartfonovým softwarem online spojit. K tomu slouží právě ty účty buď od Google nebo od Microsoftu. Takže to je jediná taková záležitost, kde je potřeba, aby to dítě se tam přihlásilo v podstatě jednou mailem k nějakému svému účtu. A vidíte, že teď tady opravdu v reálném čase
aniž bych se přihlašovala přes nějaký kód, jenom přes ten link, můžu jako žák, teď vidíte pohled toho žáka, tu aktivitu spustit a můžu ji krásně střídit. Já tady mám ukázku rychlou, aby to netrvalo dlouho, takže vidíte, že když zařadí to dítě správně, tak ta plocha s tím tvrdým i to pojme a když bych udělala chybu, tak se mi to vrátí zpátky a tímhle tím způsobem to dítě aktivitu rozstřídí. Co se v tuhle chvíli týká zpětné vazby, tak tady se dostáváme na konec toho cvičení a už je o domluvě, jak to dítě vlastně zašle zpátky tomu učiteli to, že to viděl. Já mám s dětmi domluvený způsob odezdávání prací v případě formy nějaké fotky, print screen, obrazovky a nahrávání na Google Disk, kam zase děti mají přístup. Takže v tomto případě děti pobaví nějakou aktivitou. Díky moc. Máme tady dotazy. Například, kde se ženu jako učitel kód? Ty jsi tam zmínila, máme svůj unikátní kód, tak kde ho jako učitel seženu? Ano. Tak, každý učitel, který si chce v tuto chvíli ten smartwikový software online zprovoznit, tak jak už říkal kolega předtím, je teď poskytnutý zdarma. Takže vy si budete muset zaregistrovat vlastně svůj účet přes stránky sujte.smartech.com, což jsou internetové stránky, kde máte možnost udělat registraci jako učitel. Já to možná, nemusíme zobrazit, kdyby bylo potřeba. Nemusíme, protože já jenom chci kolegyni vzdáleně ubezpečit, že bude veškerých dokumentech v článku o této konferenci, to znamená, tam bude přesná adresa, kde si jako učitel seženete kód, o čem tady mluví, mluví Inela. Možná to je buď na Nelu nebo na Antonína. Lze si stáhnout a používat smart notebook i z domácího prostředí, když nemám smartboard? Tak Nelo, zkus odpovědět, případně... Ano. Ano, protože můžete, protože v tuto chvíli, jak už kolega zmiňoval, tak vy v tom online prostředí můžete ty aktivity nově i vytvářet. Takže vy nemusíte fyzicky mít nainstalovaný ten program a můžete to v tuto chvíli dělat pouze přes tu online verzi. Mhm. Můžete. Dobře, Nelo, díky. Tondo, nějak bys to doplnil? Jenom tak, jak jsem zmiňoval na konci, tak ten smart notebook je opravdu zdarma pro všechny, to znamená smart notebook, basic, si může stáhnout opravdu kdokoliv, stačí stáhnout, vytvořit si ten účet a můžete fungovat. Smart notebook basic je teď smart notebook, smart výukový software online je teďka taky zdarma a to vlastně popsala Nela, jak se k němu nejlépe dostat. A může ho používat, i když nemá interaktivní tabuli? Může ho používat, i když nemá interaktivní tabuli, stačí k tomu vlastně počítač, monitor, myš a může používat i takhle jednoduše. Tady jestli bych mohla teda doplnit já. Tak jenom dotaz, Nelo, můžu jenom, teď se nám tady začaly hromadit dotazy, když na všechny neodpovíme, jenom odpovíme pak přímo, ale jenom tohle. Když si tyto aktivity uděláme na dobu koronavirovou, budu moct s nimi pak pracovat i potom? Následně fungovat ve škole, nebo dělám teďka jenom práci pro práci navíc? Jako lze to využít i jindy? Tak, určitě to využít lze kdykoliv, protože to úložiště toho prostředí smart výukového softwaru online tam je prakticky neomezené. Funguje to tak, že to, co vy si nahrajete, to tam budete mít. Já tady na mátku můžu ukázat z toho svého profilu. Když se podíváme, tak já když zaroluju úplně zpátky, tady někde u sebe, tak já tady svoje první nahrané materiály mám z roku 2017 dokonce. A vidíte, že 3 roky už mám nějaké uložené svoje podklady, které běžně využívám pro výuku i dneska. Tak, bezvadný další dotaz. Děkuju Nelo moc. Každopádně, takže díky za inspiraci, určitě si inspirovala, je tam jedno konkrétní poděkování i pro tebe, to zašlem v plném znění. Děkuji i Tondovi. Kdyby se na někoho nedostalo, všechny otázky odpovíme na ně buď přímo vám, anebo ve shrnutí celé konference. Dotaz, jestli se to celé nahrává, ano, konference se nahrává, bude k dispozici na článku z konference. Antonína, Nelo, moc děkuji, pěkný víkend. Já taky děkuju, hezký víkend. Naschledanou. Tak,
Pojďme pokročit dál. Máme za sebou jednoduché praktické nástroje, smart výukový software, online pro výuku na dálku. Pojďme do další oblasti, bez které se ve škole neobejdeme, a to je obsah. Včelku asi všichni známe. Rád bych, jestli máme vzdáleně připojené kolegy Michala Hudečka z aplikace Včelka. Ano, dobrý den, slyšíme se. Dobrý den, Michale. I vás velice rád slyším. Dobrý den. Zdravím vás. Včelku asi známe. Můžeme včelku využívat i v dnešní době výuce na dálku? Ano, určitě můžeme. Já můžu ukázat dneska, jak to konkrétně ve školách funguje. Ale jenom než začnu, tak bych ještě na úvod rád řekl, že Včelka je momentálně zdarma pro děti i rodiče na dlouhou zkušební dobu, aby právě bylo možné fungovat i na dálku a všechno si vyzkoušet. A ta Včelka jako taková je online aplikace především, to znamená, že funguje bez nějaké instalace, není potřeba tím zatěžovat nějaké IT kolegy ve školách. Stačí jenom přímo přejít na www.včelka.cz a všechno rovnou funguje, ale máme k dispozici i tabletové nebo mobilní aplikace a funguje to i na interaktivních tabulích, které jste třeba před chvilkou viděli ve studiu, ale to teď asi v době koronaviru není úplně aktuální. Ale každopádně funguje to i na dálku, ano, na počítači, i pro rodiče, pro učitele, i případně pro speciální pedagogy ve školách. Vidíme vaši plochu, takže můžete ukázat. Ano, výborně. Tak, co se týče obsahu, zaměření obsahu, tak my se soustředíme hlavně na základní školy a snažíme se pokrýt takové ty základní gramotnosti, věci, které potom determinují budoucí úspěch toho žáka, věci, které je potřeba si opravdu odnést ze školy, protože potom díky nim se snadněji učí všechno ostatní, a to je podle nás čtení, počítání, psaní a jazyky. Aktuálně máme ve Včelce čtení, angličtinu, španělštinu a brzy budeme spouštět němčinu a ještě i to počítání, takže ten záběr bude široký. Já možná rovnou přejdu přímo k nějaké ukázce těch cvičení ve Včelce, třeba například pro to čtení je přes nějakých 100 typů. A když se podíváme například na cvičení podle úrovně čtenáře, nějakého prvňáka, a třeba na cvičení 401, což je doplňování písmen, tak tady vidíme, že všechna cvičení mají nějaké další nastavení. Snažíme se zajistit to, aby ta včelka se v té použitelnosti co nejblíž blížila papíru, aby byla jednoduchá, spolehlivá, aby všechno fungovalo, ale zároveň, aby se daly dělat věci, které na papíře nejdou. Takže třeba v případu tohohle cvičení máme možnost zvolit písmena, které děti už umí nebo naopak neumí, a podle nich ta aplikace potom volí obsah těch cvičení. Takže já to teď potvrdím. A pracujeme hodně i se zvukem, s mikrofonem, s přehráváním zvuků, různých pochval, takže děti například v tomto případě mají za úkol vybrat písmenko, které chybí, takže doplníme. Teď to dítě je pochváleno i zvukově a všechny tyhle ty slova, které tady vidíte, tak jsou generované náhodně podle těch kritérií, které jsme si vybrali, ale nejde o nějaké předem daná cvičení napsaná ručně, takže se jedná vlastně o nějakou nekonečnou zásobu obsahu. Ty děti si nemůžou zapamatovat, že první slovo je správně, písmenko k a tak dál. Tak já teď schválně ještě udělám nějakou chybu. A na konci vidíme, že ta aplikace vše zaznamenává i vyhodnocuje, vlastně ušetří práci tímto učiteli. A i na dálku je vlastně možné vidět, jak to dítě procvičovalo, co mu šlo a co mu nešlo. Navíc ty děti si ještě hodnotí i nějakou subjektivní obtížnost, jak těžké to cvičení pro ně bylo. Za chvilku si ukážeme, jak potom se k tomu učitel může dostat. Já ještě jenom pro ukázku nějakého rozsahu. Další cvičení třeba až
ke konci nějaké obtížnosti, kterou v čelce máme. Je například tady cvičení na porozumění krátkému textu, což je věc, která se řeší až skoro do konce základní školy. A ještě bych tady ukázal, že se snažíme, aby včelka byla co nejvíc inkluzivní, aby byla pro opravdu všechny děti s různými problémy. A tak například tady máme písmo pro dyslektiky, je možnost nastavit si velikost písma, pokud mají děti problémy se zrakem. Případně můžeme například ve všech textech zvýraznit slabiky, což si hned můžeme ukázat. Já tady vyberu nějaký text s vyšší obtížností. A vidíme, že jsou zvýrazněné slabiky, aby se to dětem jednodušeji četlo. A zároveň dole máme otázky, které se opět vyhodnocují a vlastně zjišťují, jak dítě porozumělo danému textu. Michale, můžeme se podívat na to, má učitel zpětnou vazbu z toho, jak dítě prochází jednotlivé úkoly? Ano, určitě. Já ukážu možná z pohledu dítěte ještě na začátku, takhle nějak to vidí dítě, vidí tam svůj obrázek, takže se nemusí, i když třeba ještě neumí číst, tak dokáže poznat, kam má kliknout. A vlastně dítě procvičuje cvičení takhle od vrchu dolů, to je to, co mu zadal učitel nebo mu vybrala na míru ta samotná aplikace, to je možné zvolit. A učitel má možnost do toho zasahovat a tomu dítěti to případně upravit a potom ve výsledcích tady zase na dálku může zkontrolovat, kdy dítě cvičilo, co mu šlo, co mu nešlo, případně jak dlouho mu to trvalo, což taky pomáhá poznat, jak třeba těžké to cvičení pro něj bylo. A ti učitelé mají zároveň možnost si děti rozstřídit do tříd a zadávat cvičení i celým třídám společně, aby to nemuselo dělat po jednom dítěti a opět mohou vidět, co všechno těm dětem šlo a případně nešlo. Tak můžu, Michale, jeden dotaz tady. Všechny tyto aktivity si předpřipravím? Teď mluvím o synchronizované nebo asynchronizované výuce. Je to připravené dopředu nebo... Je to připravené dopředu. V té aplikaci může buď učitel přímo vyjmenovat cvičení, které se mají tomu dítěti nebo té třídě zobrazit, ale lze využít možnosti, že ta aplikace sama podle těch výsledků dokáže přizpůsobovat dál obtížnost, takže i dál se může sama vlastně přizpůsobovat tomu konkrétnímu dítěti, už třeba i bez zásahu učitele, což taky může ušetřit čas, že děti, které jsou napřed, třeba dostanou něco dalšího. Tak poslední dotaz, Michale, v jakém rozsahu je zastoupená angličtina? To znamená, jak moc? Angličtina je nějakých prvních 5 let studia angličtiny. Mm-hmm. Takže záleží, kdy ty děti začínají. Může to být první stupeň, může to být i na druhém stupni, záleží, kdy ty děti začaly s tou angličtinou. Bezva, kdybyste měli dál dotaz kolegyně detailnější, tak vás propojíme a není problém odpovědět. Michale, další otázky tam nejsou. Děkujeme moc za příspěvek. Ano, díky moc za pozvání. Hezký den. Díky. Nashledanou. Tak to byla inspirace pro základní školy, mluvení, psaní a angličtina, španělština. Pojďme se podívat na další inspiraci, a to je střední škola, druhý stupeň a konkrétně matematika. Já věřím, že mám že se k nám připojil Jakub Stránský ze společnosti Tech Ambition. Jakube, slyšíme se? Dobrý den, já vás slyším dobře, co vy mě? My vás taky, Jakube, slyšíme úplně bezvadně, z dalekých Pardubic, tak my bychom rádi slyšeli, jestli a jak můžeme využít matematiku ve výuce na dálku od vás, z Tech Ambition. Určitě, určitě. Já teďka zkusím na chviličku nazdívat svou obrazovku. Dejte mi prosím vidět, jestli se mi to podařilo. Měla by tam být taková modrá prezentace. Krásně vidíme z vás, Jakube, teďka. Prezentace naskočí hned v zápětí. Zeptám se, jak moc je využívaná matematika na dálku v dnešní době? V dnešní době hodně. My jsme vlastně hned první den, kdy se zavřeli školy, tu aplikaci otevřeli zdarma a za tu dobu nám přibylo nějakých 30 tisíc studentů, takže dneska jsme na 60 tisících aktivních středoškolácích. Mm-hmm. Tak jasný důkaz, netřeba rozvádět. Prezentaci vidíme, Jakube. Bezva. A kdo zná Tech Ambition, nebo kdo ho znal předtím, tak ho pravděpodobně poznal jako nástroj, který se snaží pomoct
učitelům díky umělé inteligenci zařazovat do výuky kooperativní prvky a skupinovou výuku a peer instruction nebo třeba převrácenou třídu. Zkrátka aktivity, které by měly v hodině nějakým způsobem probudit studenty. A to je právě teďka úplně k ničemu. Takže jsme se rozhodli trošku změnit reporty, který učitel dostává, a přidat trošku specifického obsahu tak, aby ta aplikace byla co nejpoužitelnější pro samostatnou práci studentů doma na dálku. Já teď ukážu, s jakým obsahem teď můžou studenti pracovat. Jeden z typů jsou nejrůznější hlavolamy, kdy například tady díky geometrické interpretaci si studenti můžou sami dokázat, čemu se rovná A plus B to celý na druhou. Když budu pokračovat dál, tak by dostala derivativ, kde studenti se budou snažit pochopit principy a kontext derivatí. A to, co je na tom obsahu důležité, je, že vždycky, když student udělá chybu, tak dostane nápovědu. Kdybych udělal něco špatně, tak hned dostanu nápovědu, která se mě snaží navést na správné řešení a můžu odpovídat znovu. To znamená, že na podruhý už v tomto případě to určitě zvládnu. Taky jsme se snažili, aby studenti počítali, aby to nebylo jenom o barevných interaktivních hejblátkách, a dali jsme jim prostředí, kde si můžou ověřovat svoje výsledky, výsledky výpočtu, v tomhle případě zjednodušení výrazu, ale nejenom ty výsledky, taky si můžou ověřit jakýkoliv krok svýho postupu. Takže já, kdybych udělal něco špatného, třeba tohle, což je vlastně úplný nesmysl, tak si můžu ověřit, jestli to ještě může vést ke správnému řešení. A dozvím se, že to ke správnému řešení nepovede, protože moje úpravy nebyly ekvivalentní. A stejně tak pro konstrukční úlohy, na kterých pracujeme s docentem Jančeríkem z Univerzity Karlovy, jsme přidali prostředí, kde studenti můžou obdobně trošku jednodušeji než v GeoGebře a rýsovat konstrukční úlohy na útěch, které jsou v prostoru, navíc mají možnosti kdykoliv otáčet průměrem a zjišťovat, jestli vlastně dělají to, co opravdu chtějí dělat. A to je asi nejdůležitější je, že ze všeho toho, co studenti s tímhletím obsahem udělají, tak učitel dostává zpětnou vazbu. Dostává jakýsi vyhodnocení, který vlastně mu pomůže pochopit, jak se ta třída vede, kde jsou slabý místa, celý třída nebo jednotlivý. A když studenti projdou nějakým takovým úkolem, tak učitel nejdřív dostane rychlý shrnutí o tom, že průměrná úspěšnost byla 47%, zabralo to třídě nějakých 5 minut. V průměru je tady jeden student, který lekce nedokončil, a může se podívat na detailnější výsledky. Tady jsou nějaké doporučení, čemu je potřeba věnovat pozornost. Učitel tady může využít i vizualizace, které potom třeba přes Google Classroom nebo Microsoft Teams jdou sdílet se třídou a ujasnit si na nich problematické principy. Taky se samozřejmě učitel může podívat na to, jak který studenti odpovídali, na kolikátý pokus odpověděli správně a tak podobně. Ano. Jedna ze zajímavých statistik je taky čas, který studenti strávili řešením příkladů a taky to, co si mysleli na první pokus. Samozřejmě je možný se podívat taky do výsledků jednotlivých studentů, takže já tady otevřu třeba Ondřeje Buriana, tak tomu se to zrovna nepovedlo, tak zkusím dočkala Petra. A můžete se podívat na to, jak odpovídal konkrétně student. Třeba tady vidím, že odpověděl na třetí pokus a taky vidím, co byly ty jeho dva předchozí pokusy. Tady na druhej, tady dokonce až na pátej. A tak. A zkrátka, učitel dostane poměrně detailní vyhodnocení v reálném čase toho, jak ta třída pracuje nebo pracovala. A to je vlastně Tech Ambition v tuhle chvíli. To je Tech Ambition, když jsou školy uzavřený. Interaktivní obsah a automatický vyhodnocení pro učitele. Jakube, díky. Máme tady dotaz. Měl jsem ho připravený, ale opačně. Tohle se týká pouze středoškolské matematiky. Většinu obsahu, kterou teďka učitel v Tech Ambition najde, tak je středoškolská látka. Nicméně my vlastně obsahově vycházíme z projektu Realisticky.cz a nějakou část 8. a 9. třídy už máme taky zapracovanou. Ale není to úplně komplexní. Je to spíš jakoby opakování, když studenti přijdou ze základky na střední školu. Mm-hmm. Bezvadný. Jelikož další dotaz není. Jakube, děkujeme moc. Děkujeme moc, pozdravy letí do Pardubic a přeju příjemný víkend. Díky moc. Vám taky, mějte se hezky, nashledanou a ať se daří všem učitelům. Díky. Tak máme za sebou inspiraci, pojďme pomalu k závěru. Zazněly tady cesty malé, velké školy, byly tady náměty na nástroje, které může použít učitel,
ať už u sebe v počítači nebo v online prostředí. Obsah pro čtení pro základní školu, obsah pro matematiku na střední školu. Věřím, že i tato druhá konference pro vás byla inspirativní minimálně stejně jako ta první. Já bych rád ještě tady úplně v závěru, než vám dám ještě jedny dotazy na vás, aby jsme využili tu stávající část, já poprosím prezentaci na téma naše nabídka, slide naše nabídka, jestli mi tam může režie dát. Protože jak můžete ten čas využít? Školy jsou dneska školy, tak dáme tady, jaká je u vás nálada? Já jsem to chtěl využít úplně na závěr, ale když to tady svítí, tak to využijeme. Paní ředitelka z Mnichovic mluvila o tom, jaká je nálada po 3 týdnech. Já jsem se vás tady chtěl na začátku zeptat a máme tady porovnání s tím, jak je to u vás na škole. Vidíte, že velká většina těch, kteří odpověděli, že se to zlepšuje. To znamená, to samozřejmě rádi slyšíme. Dokonce, že už je situace dobrá, ale dobrá znamená, si pamatuju, 3. To znamená, nějak to funguje a dá se na tom stále pracovat. A těch je to horší, tak já věřím, že dřív nebo později, ať už společně s námi, nebo najdete partnera k tomu, aby vám v tom maximálně pomohl. A to určitě jsme k tomu připraveni. Jak využít toho? Já jenom chci ukázat, poprosím, tak chci ukázat tenhle slide. Věřím, že tam teď naběhnul. Tak nenaběhnul. Tak, a to je, jak využít. Teďka máte prázdné školy. To znamená, využijeme ten čas a my jsme připraveni k vám do školy zajet a připravit techniku na to, kdy tam budou žáci. Pokud jsou třídy plný, tak jakákoliv profilaxe, to zajištění preventivního servisu není možný. To znamená, teďka jsme připraveni k vám zajet a vyčistit techniku, aby byla na žáky, ať už v červnu nebo kdykoliv později připravena. Rád bych také připomněl náš portál ve škole, ve vzdělávání, v článcích najdete zajímavé články, odkazy, webináře pro další inspiraci, pořádáme jich, to jsou už můžeme říct 10, které jsme pro vás připravili, jsou vám k dispozici zdarma. Určitě přijedeme i do Valmezu. Teď tady je jeden dotaz. Každopádně jenom rád ještě připomenu, že po Velikonocích 17.4. znova od 14 hodin je připravena konference virtuální číslo 3. To znamená, budeme k dispozici, už teď můžeme slíbit, že se budeme věnovat Googlu a Togliku. A jestli se ještě něčemu máme věnovat, tak to bych rád využil poslední anketu. To znamená, jestli teď vás chcete se zúčastnit, chcete mít zajímavý téma i v příští virtuální konferenci, odpovězte nám v následující anketě, kterou teď kolegové k vám pouští, a dejte vědět, na co se zaměřit, o čem byste chtěli slyšet. Rádi pro vás takovou virtuální konferenci opět připravíme. Díky moc za pozornost, přeju hezký den, hezký víkend a držte se. Na shledanou.